vy jste také patronkou Expedice Neuron, tak představíte nám ji. Expedice Neuron je veliká příležitost pro začínající vědce, kteří by rádi se posunuli dál ve své práci a schání finance. A Expedice Neuron vlastně, budou-li tito lidé vybráni, to není expedice za nějakým krásným cestováním, ale je to expedice za vědeckým účelem a vlastně grantuje nějaké peníze pro to, aby ten vědec mohl dál rozvíjet svoji činnost, což si myslím, že pro ty lidi, kteří jsou třeba opravdu po škole anebo těsně na začátku svojí vědecké činnosti, je nesmírně důležitá věc, protože ty peníze se schánějí špatně. A v letošním roce se chystá na dno hranické propasti. Co vás konkrétně na této expedici zaujalo? Mně zaujme každý vědecký jaksi počin, ale mně se líbí, že je to doma. Mně se líbí to téma celkové, protože na to dno hranické propasti je třeba dostat nějaké speciální vybavení. Přiznám se, jsem potapěč amatér, ale tomu, co vlastně dokáží ti lidé, kteří tam budou instalovat vlastně tu věc, která je tam potřeba, tak předtím se hluboce skláním, protože to dokáže 2, 3, možná 5 lidí na světě. No a potom se mi líbí, že vlastně celá ta vědecká věc probíhá u nás doma a pevně doufám, že se také dozvíme nějaký výsledek. I když samozřejmě věda je věc nejistá a o to víc já si cením toho, že vlastně Neuron poskytuje ty peníze právě tady na tuhle tu věc, protože z toho může být veliký objev, ale taky z toho nemusí být nic, nebo z toho nemusí být dlouho nic. Takže nesmírně se skláním vlastně před tímhle nadačním fondem, že se do něčeho takového vůbec pustí. A vy sama věříte, že máme nejhlubší propast na světě u nás? Já mám mnoho kamarádů jeskyňářů, kteří se každou chvíli vrátí z nějaké nejhlubší propasti. A já bych tomu ráda věřila, ale nejsem odborník, ale když se mi kamarádi vrátili z Jižní Ameriky nedávno, v Mexiku byli a všichni mluvili o těch nejhlubších propastech a o tom, že ještě je potřeba něco doměřit a ještě je potřeba, tak nevím, tak třeba budeme mít chvíli tu nejhlubší a potom zase chvíli ne. A vy máte ráda adrenalinové sporty, jak vypadá taková vaše dovolená? Moje dovolená vypadá tak, že ráno v 4:30 vstávám a jdu surfovat a když zbytek mojí rodiny vstává, to znamená okolo 8:30, tak já už mám většinou dosurfováno a mohu se věnovat jim. A pak mám krátkou dovolenou a to znamená, že když už je toho na mě moc a ten rychlík mi přejíždí přes hlavu, tak si vezmu ski alpy a jdu se projít někam do hor. Něco si vylezu a pak to sjedu zase dům. Čeká vás v nejbližší době nějaká moderátorská nebo adrenalinová výzva? Já mám letošní adrenalinovou výzvu, která se jmenuje Český lev už za sebou, takže moderátorsky ne a rádi bychom letos doprovodili s horolezci, s Petrem Maškem a s Honzou Trávou Trávničkem, bychom rádi doprovodili Jana Říhu, což je nevidomý horolezec na vrchol Čo Oju, tak to je výzva na září.